Ahoj kamarádi, teďko začíná už zima a tak bych chtěl zodpovědět jednu takovou otázku, na kterou hodně lidí nezná odpověď. Týká se to alkoholu. Alkohol v mraze ano nebo ne? Rozhodně ne, a když už tak v malém množství. Je to o tom, že když vám je zima, cítíte třeba, že máte končetiny už zmrzlý nebo studený, tak je to proto, že krev se vlastně stahuje na vnitřní orgány, kde vlastně se zvedá jakoby teplota, tělo se snaží ty vnitřní orgány zachovat v teple, proto stahuje tu krev právě z cév, z rukou a z celkově jakoby z končetin. Proto vám takhle, nebo proto se říká, že vám mrznou ruce a nohy. Když se opijete, tak vlastně, nebo respektive alkohol rozšířuje ty cévy, takže se stane po pár panácích, no klidně jeden panák, že zase budete mít krev v rukou a tím pádem se jakoby zahřejete. Jenže je to o tom, že jak se roztáhnou ty cévy, tak vlastně zase ta krev, kterou máte na těch orgánech, se dává do těch končetin a vlastně to celé tělo se tím pádem zase chladí. Takže takhle můžete dojít k nějaký hypotermii nebo k tomu vlastně, že umrznete. Jedna věc. Další věc je ta, že pokud se opijete, tak vlastně necítíte tu zimu vůbec, takže zase můžete takhle umrznout. Pokud se chcete nějak jenom rychle zahřát, tak ano, jeden panák vám rozstíří ty cévy a vlastně na chvíli vám je teplo. Ale je to pouze krátkodobá věc, ne, že se prostě opijete. Jak se říkalo, nebo ne říkalo, ale kdysi na horách, se vždycky byli ty bernardíni, že jo, a ty měli takový ten soudek s tím rumem. A je to právě, že proto, že pokud záchranáři někoho takhle vyhrabou třeba z laviny nebo někoho takhle zachránějí, tak ten rum se právě, že podával jako krátkodobý lék na tu zimu, kdy vlastně mu to rozproudilo krev, roztáhlo cévy a ten člověk jakoby se líp zahřál. Takže alkohol v nouzové situaci krátkodobě ano, ale rozhodně se nevopít, protože tím ztrácíte vlastně ztrácíte to teplo. Jo? Týká se to hlavně těch vnitřních orgánů. Takže tady tím bych asi odpověděl na tu otázku, jestli alkohol v zimě ano nebo ne. Tak zatím, ahoj.